Na svět se valí lavina zdražování elektroniky. O tisíce korun už zdražily počítačové komponenty a tím i počítačové sestavy, notebooky, tablety nebo i mobilní telefony. Důvodem je globální nedostatek paměťových čipů. Jejich cena koncem minulého roku vzrostla o stovky procent. Proč? No, počítačové komponenty míří ve velkém do umělé inteligence. Červenec 2025 5610 korun, leden 2026 skoro 25 000. Za nárůstem cen počítačových pamětí třeba i o 400% může paradoxně umělá inteligence, která vysává a bude vysávat trh. Fabriky jsou vyprodány na roky dopředu. Ta datová centra AI, ty berou úplně všechno, co se kde nachází. A proto není dostatek na ty spotřebitelské zařízení. Druhý důvod je ten, že vlastně firmy, které vyrábějí ty paměti, tak se bojí investovat příliš mnoho do výroby, aby vlastně nepřestřelili tu poptávku, protože vlastně každý čeká, že ten boom umělé inteligence jednou skončí. Operační paměti jsou v podstatě součástí mozku počítače a zatímco 5 takových operačních pamětí před půl rokem vyšlo na zhruba 15 000, dnes je to kolem 50 000 a bohužel zdražováním pamětí to nekončí. Na řadě jsou totiž i další komponenty, například grafické karty. Očekává se, že už od příštího měsíce AMD i Nvidia grafiky zdraží o 150%. Jeden počítač by se tak podle odborníků brzy mohl dostat k ceně ojetého automobilu. Ceny počítačů se můžou spát třeba až na 85 000, ale může to vyšplhat i na 150 000, pokud se jedná o nějaký vlastně sestavy už na míru. Někteří podnikavci proto kupují už sestavené počítače s cenovkami z minulých měsíců za levnější ceny. A pak? Vlastně vypreparují to a pak to prodávají na těch bazarech podílech zvlášť. Jenomže zdražováním počítačů to prý neskončí. Třeba paměťové karty se využívají v řadě typů elektroniky, můžeme se bavit o té čistě spotřební, můžeme se bavit o automobilech. U spotřební elektroniky vnímám, že to zdražování určitě během roku nastane. Budeme se bavit o 20-30%. Na řadě jsou například mobilní telefony. Jejich výrobci mají ale vlastně celkem smutnou alternativu. Buď se zdraží, což se říká v nějakých 20-30%, anebo se samozřejmě zhorší parametry. Už vlastně dneska to můžeme vidět, že v těch mobilních telefonech je relativně stagnace. Jeden konkrétní mobilní telefon zdražil už ke konci loňského roku, a to zhruba o 15%. Od výrobců ale zároveň slyšíme, že se o úpravách cen pro letošní rok aktivně jedná. A dokdy ceny podle odhadů mohly stoupat? Výhledově vidíme, že ceny koncových zařízení a komponent budou růst i v příštím roce. Podle některých odborníků nezbývá než čekat, až se datová centra zasytí, anebo přijdou noví výrobci. Jinak bychom se museli vrátit ke kuličkovým počítadlům anebo pravěkým mobilním telefonům. Karel Zítka, CNN Prima News.